Horší to bude s tím placeným informátorem. Ať myslím, jak myslím, jsem z toho jen. Ne! Ne! Pepku, konečně jednou si přišel v pravý čas, tak pojď, pojď. Tak, Pepku! Víš ten obraz? Víš, kdo to je? To je císař pán. Rozumíš? Dobře. Tak tady máš křesťák. A kdyby si slyšel, že císař pán je dobytek, anebo že tuhle válku nevyhrajeme, tak přijdeš a řekneš, kdo to povídal. Rozumíš? Ne. Dobře. A teď vyskoč. Ne. Ne. Tak. A máme informátora, co?